Už chci do bazénu. Ježišmanko, to... Mermo, moc si chce dovezit. A už chlomba. To není napití. Jak pásla tím kovotem. Ta trubka. Ještě. Dívej, kde za ní. Pojď se vykoupat se mnou. Tak to je rafko. Ho miluje, že ten bazén. To je hodně pevný. Tím kobotem. Umíram. Víc koncertů. Aha. Jo. Tak. Mami,
Se až stříká, že? Mhm. Tím chvotem jak pláca. Pojď se vykoupat se mnou. Aha. Jo, to je jasné. Teď neví, co dřív. To je nádherné. Jo. Jo. Je kouzelné, tak. To je sranda. To neví, co dřív dělat. Viděl, jak se na něho podívala? Zkouší kvalitu. Má ty nohy čisté, ne? Mm-hmm.
Ten je velký na tlamu. Tak ona se s ním to pěkně. Už je unavená. Banánek. Jo, jo, jo. Jo. Thank you.